lidi, je tady znovu Pepe, Jenny, Vanessa, Lukáš, Boban, Bobane, pozdrav. Klasika Boban. Budeme dneska natáčet prozkoumávačky. Klasika, můžete dejte odběry, lajky. Já jsem Boba. Ještě ty zvonečky. A doufám, že vás to pobaví a že se vám to bude líbit a že vás další videa bude bavit tak jako tady tohle. Takže my se můžeme do toho pustit. Dívejte. Yes. Tak lidi, my se do toho pustíme, jo? Tak nazdar. My se jdeme přesunout na spot, kde budeme točit prozkoumávačky. Tak zatím se lidi mějte. Zdar lidi. Už jsme se přesunuli na další spot. Chtěli jsme jít do nějakého toho lesu natáčet prozkoumávačku, ale ten je docela maličký, tak musíme se asi přesunout. Natočím vám to, jo lidi. Dívejte. Slyšeli jste to lidi? Slyšeli jste to? Slyšíte to? Odkud to jde? Slyšíte to, odkud to šlo? Odkud to šlo lidi? Odkud to šlo? Nešlo to někde od tady vtuď? Takže já nevím, co to bylo. Lidi. O tohle. Lidi, slyšeli jste to? Ty vole, tady je klacek, to tady myslím nebylo, lidi. Kdo to udělal? Všichni máme strach. Já nevím, kdo to udělali, slyšeli jste to? Tady jsou koleje. Slyšíte to? Zdráme, pičo! Tady je ta nějaká příšera do piči. Zdráme. Kde je? Ty vole, kde je? Já tam jdu! Já mám strach! Pomoc! Pomoc! Já mám strach! Já mám strach! Ty pičo! Pojď, já to jdu zoomnout, lidi! Dívejte lidi. Ano, nemá to moc dobrou kvalitu. Slyšíte to? Ježiš, já už tady nechci být. Ty pičo! Já to netočil. Tam se hýbl klacek. Tu do piči, jo, tady tuď. Hej lidi, teď si neděláme prdel. Tam se fakt hýbl klacek. My si teďkom neděláme srandu. Ano. Tohle už fakt něco bylo. Tohle už fakt bylo něco. Co to dělal on? Ty zvuky, ale teďkom fakt se něco hýblo tam. Hej, už bychom měli si dělat přestat si dělat to P, R, D, E. Měli bychom si... Hej, to nesmíš, dostaneš 2 na YouTube. A lidi, my asi už to ukončíme, ne, Boban? Nebo asi ne. Lukáš. Tam záruku je to hýbat. Hvězdičky vidět. A kde? Vidíš tam to černé? Kamo, to tam hýba. Ale fakt ukažte si srandy. Ty tam máš lepší kvalitu. Kamu tak jako... Já vás zabiju! Ježiši Kriste. Hej lidi, to už ale fakt není prdel. Já už mám jako reálně možná i strach. Vy možná nevíte, co se teď děje, ale měli bychom si fakt z toho dělat srandu. My jsme celou dobu to fejkovali, ale tohle to není fakt sranda. A můžete to zažívat?
teď se tam fakt pol Klacek. Boban, on točí taky video se mnou a on to měl zoomnuté na telefonu. Měl jsem vám to ukázat, bohužel. Snažil jsem to najít, ale asi to neuvidíte, bohužel lidi. Omlouvám se. Ale tam fakt se něco hýblo, já jsem to viděl na Bobanovém telefonu. Já jsem se vám to snažil udělat líp, ale Lidi, viděl jsem to tam jenom, to nejde. Tady máme psa, nějakého tady je. já jsem tam viděl, protože já jsem to... Lidičky, Tady to máme. asi už to možná ukončíme, že? Boban, Natočíme teprve 4 minuty nebo 5. ukončíme Já to to o vrátím. 5 minut. Nazdar lidi, za chvíli se k tomu vrátíme. Čau. Nazdar lidi, za chvíli se k tomu vrátíme. Takže my jdeme někde najít další prozkoumaváčku. Doufám, že ještě nepůjdete pryč. Tak s Bohem lidi.